Čus, to Šubrýka a dneska do Šubrýko z GTAčka a dneska je tady sebo Mafy. Ale dobrý. Lidi, dneska je to tady, konečně tady máme nějaký ty skill testy. Našel jsem pár map, protože doufám, že se na to těšíte. Toto nebude dělaný prostě jako klasický závod, že kdo prostě to dodělá jako první. Cože? Ale spíš tady půjde o to, spíš jako jestli to vůbec doděláme, jo? Já to vidím u sebe, jakože spíš to třeba jako na ně doděláme, no. Hej, co mě předjíždíš? No. To co jako je, tady... Vážně mě tady zabil barel, nebo zabil jako... Co to sakra jako bylo, no, jsem narazil do nějakého barelu. Ok, zatím jako pohodička, zatím... Pohodička na střechy. Na střechy. Jo, no. A jinak lidi, pokud bys chtěl dát nějaký skill testy, tak určitě hoďte like a určitě něco zase zkusíme třeba najít, nebo když tak můžete nějaký i třeba napsat do komentářů, jestli nějaký zvláštní skill test máte. Co? Checkpoint detektor trošku vzadu. Jak že se musíme vrátit? No jako je to troll test. To si děláš ze mě... Jak jakože? Když mám jít dozadu? What? Počkejte, že dej to do... Dobře, teď jsem... No, můžem zase otočit. Aha, dobře, no. Já tak... Já jsem si to vůbec nevšiml. Já taky ne, já jsem byl dál. Já jsem byl tam nahoře, jako. Já jako asi budu, tím pádem musíme koukat i na mapu, ne? No, mohli bychom. Dej, já nevím, jako, aby se přiznal, tak... Vážně jsem to... Musel přeskočit. Já jsem se otáčel. Nechci dávat F-ko, protože bych se zase spavnul úplně totálně někde v říti, jo, takže chápem se. Dobré, takže dáme checkpoint, v pohodě. Ale jako teda nevím, kam půjdem dál tam. No, jako ani nevím. Možná teda jako doufám, že ty checkpointy nás jako někam jako, jo? Máme přes ten fialovej? Vypadá, že jo? Já zkusím se zelený. Dobré, tak já jdu na fial. Jsem musel trefit, že? Takže, hele, jestli tady ty skill testy bude, no, tak i, jako, jestli to bude i o tom, že já prostě to takhle nebudu dávat, tak to bude pěkně na prd. Ona to je asi zelená. Ne. Jo, je to zelená. Jak to, že to je zelená? No, je to zelená. Zelená máš hlava. Máš tam checkpoint snad? No, vidím ho tam. No, měl asi pravý ten wallride. No, dobré, tak já už jdu to... Ty vole, tak tohle už se mi přestává hodně líbit, když tady narážím do takovýhle blbostí. Kam teďko no, teda? A tento lávy by mal. OK. Nice, mám to. Díky, jo, v pohodě. Takže jdem na wallride, jo? Tak běž první. Okay. Vážně jsem z něho vylítnul! To není možný tohleto, kámo, tohle to ne. Tohleto... What? Máš z toho wallride asi můžeš vyletit, lebo já tak padám na zem. Hele, jako nechci nic říkat, ale jako já jsem úplně na začátku. Tak znova. Aha, Ja, on to je vlastně troll test. No. No. Já ti to já nejdem no, hovoriť, ale... Já zase jako padám dolů, víš. Já nechcem vědět, či to zjistíš. Proč? Já už to vidím. Zjistím nějakou jako fakt jako hnusnou věc? No jako je to úplně nejlepší věc, co jsem kdy viděl. Já se teďko začínám bát, co tam sakra jako nalezl, jako to, ne, já se bojím. Musíš to brát, že to je troll test, takže... Ale počkej, jedu po wallrideu. Jo, no, taky jsem vyletěl, to je ta věc. Počkej. Ty nemusíš ani po wallrideu. Jak to? No, počkám tě tu. Teďko jako jestli mi řekneš, že po tom wallrideu jako... No, po tom wallrideu hovorím, že nemáš jíst. Počkej, ale já jedu nahoru. No, tak tam vypadneš. Tak já ti to povím. Jak je tam ta rura, tak ty máš iba padnout dole. Já si ze mě srandu? Proč to řekl? Boha, no, dobře no. Tak já... Hovorím. Asi po 15. Takže dle tvých rad teda fakt jenom spadnu dolů, jo? Ano, ale pomaličky musíš. Dobře, pomalu. Mhm, pomalu. To vidím ty vole, to je fakt... dobře. S takovou rychlostí by se na ten wallride ještě našel. Ne, jako...
tohoto fakt jako... Já jako prostě na začátek jsem prostě musel asi vybrat úplně to nejhorší, co může být, co? To je úplně nejlepší mapa. Tam už je konec, lebo to je... 16... Co? Aha. Ještě 30 checkpointů. Tam je konec? No, ještě 30 checkpointů. Máme 16. Ale tak jo, tak fakt teďko, jestli to teďko už nedám, tak už fakt jako reálně nevím, ale pojď! Ha! Dobře jsem se převalil a jsem neverím. Tady. Já ti dám, že neverím. Pomaličky. Pomalu, hezky. Tady to přejedem. Nice. A jsem tady, konečně mám checkpoint. Teďko schodíme mafina. Ne? Jo, co to sakra? To jsem mě trafil. Vážně? Vážně? To jsem nechcel. Jasné. Oh shit. Počkej, co? Jo, já máš rád lítání? Lítání? No. Ajaj. Dobré, no tak jdeme lítat. To doufám, že nebude nějak tak extra jako těžký. Jestli, jako já nevím, jako lítání by celkem jako vždycky šlo, jo, takže uvidíme, jak to dopadne, no. Zvlášť jako, nevím, jako nepřijde mi jako tady v GTAčku tak těžký teda. No. Jak jako no? No. Toto je co? Například dost easy. No, to je to auto školu. Či lietadlo školu. No, to vím. To jsem jaký dělal. To jsem nespravil. Ne? No. Já jsem to chtěl všechno na gold a potom když jsem dal silver, tak už mě to nebavilo. Aha. Dobře, tak ty to máš jinak trošku. Trošku. Kam mi to zase portlo, boha? Vážně? Co to je, proč? Nevybuchni? Počkej. Kde jsem si to spavnul? Jo, já jsem takhle nad tím, aha, já jsem si říkal. Kdyby to spavnulo zase tam na začátku, já už bych asi jako tady hodil rage total. Ale bych teď. No, jako total, ale. Tak, tady do kolečka pojedeme, dobře. Já jsem si zobral na městě asi 20 checkpoint, a to je cíl. Máš cíl? To jsem nechcel. Co jsi nechcel? Jako vědu checkpointu? Jdu do finále. Já dobrý, jako, hele, dali jsme první věc za 17 minut. 13. Já mám 17. Dobře, tak, dobře, tak to jsem natáčel ještě co předtím. Ale dobrý, jak 13 minut ještě není, tak špatný. Jdeme na další závod. OK, máme tady další skill test parkour. To bude hodně špatné toto, já už to úplně vidím. Máme dneska Zentorno tady. A jsem celkem zvědavý, co se tady s tím sakra jako bude dít. Trošku se toho bojím, že to bude pěkně na prd. Hezky jsme spadli na začátek. Počkej, kudy? Tuto mapu asi poznám, ale nehrál jsem. Jo? Jo. Ajaj, weapons enabled. Dobrý den. Jak weapons enabled, já nic nemám. Já taky ne. Počkej, podělaný tady keře. Hej, co na mě střílíš? Co mě tady zabíš? Nemám si hovorit o těch weapon. No, asi jako neměl, no. Koukám na to, no. Ale dobrý, hele, nebudem po sobě střílet, jo. Budem rádi, že to vůbec jako doděláme, že... Nebudem si to znepříjemňovat ještě zbraněma. To je úplně easy race. Tak ne. Já jsem měl úplně někudy jinudy. Super! Jsem měl zahnout tady, boha. Mě tomu to ničím nevilu. Ale proč prostě se musí jezdit jej zrovna tady ve vile, takhle mezi prostě uličkama, kde se má chodit? Mě nejde respawn. Ne? Já držím F-ko, já jsem to v potoku. Počkej, můžu to projet? Nemůžu, aha. Boha, tady, hej lidi, reálně tohle to fakt jako mě začíná štvat, tady, jak tady musíte prostě tím projíždět, tohle to fakt jako je retardovaný jak sviň. Tady, tudy. Zas! Já taky jsem v potoku, ale počkej, já jsem dal aspoň ten checkpoint, jo, takže... V potoku. V potoku, ano. Jak jsi to řekl, no. Zavitrý. Tudy. Támhle to musíme obět. Ježišmarja, ne, dobrý. Radši nebudu tou to myší easy hejbat. Já ti dám easy. Počkej, kudy teď? Kudy teď? Já nevím.
Co? Jo, tamhle možná projet asi. Aha, tu. Au. Musíme tudy to projet hezky v pohodě. A otevře se ti brána? Jo, otevře se. Jej měl zavřenou. Mě se otvorila po. Tak ještě, okay, už to vidím. Neotevřela? Co tam je? Uvidíš. Oj, aha. Jo, to bude trošku jako okej, magořinec, ne? Možná jenom... Magořinec. Ano. Magořinec, přesně tak. Mé oblíbené slovo, že? Počkej, kam zase to otáčíš tady? Hlavně nechod za mnou. Kam jedeš? Já jedu za ním, že jo? Jak dement jedu za ním, že jo? Kudy? Jo, tamhle až to je. Tady Macha na potok. Potok? Po golfovém trávníku. Tady to otočit. Jako, nevím, jako zatím mi to teda jako skill test takhle jako nepřijde, zatím mi to přijde spíš jako rally. No jako, ano. Ale teďko ono to jako trošičku asi začne, no. Whee! Kurňa. Je, kámo, já jsem proč padám? Jako jsi vypadl? Jo. Já jsem prostě vyskočil. Takže prostě pomalu, jo, chápem se, jo. Žádný spěch. Checkpoint. Vážně. Já si po něm taky začnu něco po něm házet, jako, už to vidím, jo. Počkej, kámo, ale já se... Ne, že ne, já se teďko tam nemůžu dostat. Tady byl by dělaný ten checkpoint. Dobrý, už oh, shit. Co pak se tam děje? Dobra, tuto mapu poznám. Jo. To by si tam mal trošku rozběhnout. Ale ne úplně. Jen tak trošku. Trošku? Trošičku no, jako... To netěhá. Počkej, takže... já pár nevím, jako jsi se měl přistát tady na tom. Neměl jsem přistát tady na tom a tom. Počkej, já schválně po... Já, aha, tak dobrý. Checkpoint je pode mnou, takže asi ne. Dobře, no tak, jsem to prostě měl přeskočit, no dobře, no. Počkej, ani kde jsem byl před chvilkou. Ale... Ty se máš dostat na tu druhou stranu. Či? Tak no, nie, tak asi tuto. A nebo tak já to takhle projedu? Aha, tu se dá jíst. Počkej, co teď máš na mysli? Proč jsem vybral takový? Máš padnout dole. Jo, a já už to vidím. Aha, nice. No, tak to by mě fakt reálně jako nenapadlo tohleto, sorry lidi, to fakt by mě to nenapadlo. Já jsem to nějakou omylem padl. Aha. No, tak to vidíte, no, prostě omyl a máme to. No, omyl a ho to je všechno. Jako fakt jako tak. Čumím, co jsem to sakra jako vybral, no, nevím, no. Příště se radši podívám možná spíš na nějaký video z toho, než to vyberu. Kam mám jste rád? Já vůbec jako nevím, já jako spíš jsem jako rád, že jsem to teďko jako momentálně teďko dal. Tamhle vidím před sebou checkpoint. Tak ho vem. Nebo ty už ho máš? No já mám, no. Já už tak jsem tam pro... dole, ale já jsem tam vyletěl. Počkej, tak to schválně zkusíme. Schválně. Kam dojedem, no, schválně? No tam asi nemám nejist. Jo! Paráda! Asi nie. Para, proč jsem vylezl z toho auta, prostě, on furt vylejzá z auta. Nasedni tam! Je raz, asi pojdem, ne? Jo, jako. Jako tady ten wallride, jo, ale... No jako, len tak to asi není. No právě. Kudy, počkej, a proč tady pod tím, vidíš tady tu plošinu? No plošina tu je, ale... Aha, tu je díra. Aha. No, dobře, tak tohle by mě jako fakt trošku pomalý. Dobře. Tohle by mě teda jako taky fakt nenapadlo, teda, že tady bude taková ta jako... Vážně se musel tak... No, hovorím.
Co to je? Já musím nějak pomalej, co já musím druhou stranu. Držím tě. Díky. No, pěkný. Parádička, už jsem tady taky, dobrý den. Už jsem tady zas. Ano, už jsem tady zas. Takže manží volrajdíček. Já jdem hore. Já taky. Tak ne, nejdu. Díky. A ne, já půjdu s vámi dole, jo? Ty vole, to co tu je? Až tak? No a... Tohle postava je reálně retardovaná, ona furt vylejzá, já to v F-ko držím, jo lidi, nemyslete si, že prostě to F-ko jenom klikám jak kretén. Já to F-ko držím, aby byl respawn a on prostě vyskočí. On je prostě retard, no tak já jdu dole, jo. Tak ty výhovorky. Já ti dám výhovorky. Juj, aha, já musím teďko dál na zelenou, takže ještě jednou. Co no, pak? Jsem tu, ale nemal jsem tu asi být. Chceš říct, že mám jít teda horem? No, já jsem šel chyba hore. Tak počkej, já jdu dole, jo? Ale... Je, checkpoint. Počkej, já mě to hodí... Jo, ne, možná z toho... Dobre, možná z toho kámo... Co? Takže mám jít dolů. Checkpoint je dole. Oh. On je tu. Ne, počkej, takže mi chce... Ale nemáš se nám dostat. Žádný volrajd dělat nemusíme? OK, asi musíme. A, dobře. Já jsem si taky říkal, když jsem tam teďko byl naposled před chvilkou, jako bych jsem ho dělal, tak jako by tam potom, kdyby to dál potom šlo potom zeleným, tak bychom se tam jako měli dostat, tak no, no schválně, jo? Už to už není možný, boha. Myslím si, že lidi asi žádný další skill testy nebudou. Ano, budu. Jo? Kurně, jako to už není možný. Tak dobře, hele, další pokus, jo? Tentokrát už bych to teda mohl dát, jo? A... Proč ale narazil do té hrany tam? Pič. Jo. Mafine? Ano. Víš o tom, že jsme žádný wallride dělat nemuseli? Aká děl? Aha, že není ta děl. Tam je žlutej takovej jako tady. Víš co, jako prostě tady tudy jsem prostě jsem tam jako jumpnul a jsem tady, no. Je, a teďko v podstatě budu dělat zase wallride jako pěkrát zpátky, že jo, nahoru, viď? Takže takto. Teď si dělá wallride nahoru, co? Uhum. Aha. Dobře, tak to bude taky zajímavé, zase to dělat úplně celý znovu od začátku, že jo? Kurňa, ale trefit se na to, to je taky už jako fuck pain. No, vidím to, že i ty s tím máš problém, což jako já jsem celkem rád teda. To se ti buglo. Jo, buglo, jasně. Jasně. Mně nebo tobě. Ha, jedu, tak to lákni volraj! Jedu kámo nahoru, pojď. Kam se mám dostat, sakra? Jo, jsem tam! Ty, aby ma Vendali dal. Já jsem to dal, takže v pohodě. Teď musím počkat prostě na Muffina. Myslím si, že teďko my vlastně pojedeme nahoru. Zas po tom volrajdu právě. No tak to si asi počkáš chvilku, no. No, okej, chytil jsem se. Ha? Ha? Dojede to. Dojede. Nevadí, v pohodě. Dobré, tak jedem nahoru. Zas. Teda, jo, ty vlastně do... zas, no, jako já tam jedu poprvé, že jo, jako, takže já jsem celkem jako zvědavý, jako, co tam jako na nás čeká teda, jako osobně. No ten nebude tak těžký, tam jsem byl. Proč se mi to auto prostě tam nechce chytit, jak Buglo. No, parádně se buglo, přesně tak. Maglořinec, ano. Okej, já to musím ještě zvednout toho dřív, musím to zvednout. A počkej, pak to tam jde... vrchné straně. No, pak to jde trošičku jako zase dolů, viď? No, tak teda... Ani ne. Jo, ne, tak to se mi zdálo, to byl nějaký jiný volrejt. Choď po té vrchné. Jo. Tak mě. Dobré, jedu v klidu. OK, zelená. Už jsem byl na žlutý, sakra!
A ja som tam bol veľakrát, ale vidíš, zase som tu. Ten prvýkrát mi to vyjde, keď to nepotrebujem a teraz nič. No práve. To je taková tá klasika, taký to na schvál, víš, no? No, zákon chválu. Áno, přesne. Chválnosť. Chválnosť je co? Teď bude zelená za chvilku, tak teďko rovne, ano. Žlutá. Co? Červená jaká? Ta hra je červená, že? Já nevím, jakou mám jít. No žlutá. Ale jako v pohodě, muffine, zatím to dáme jenom 17 minut, to je ještě v klidu, ne? Aha, no, pohodka. To je jako v klidu, jako... Je to můj třetí skill test za celý život. Jo? A to mám na GTAčku 2000 hodin. Oj. Takže jako... Oj. Aha, počkej, červená, pojď. Virflex. Virflex, zelená. Mám to. Žlutá, počkej. Jdu po žlutý. Co to tady je, sakra? Kam mě to vymrštilo? Dobre, já teraz jdu čekat na těba. Máme tak na střídačku. Já to jdem zpravit, než tím tvoj. Červená. No ale prostě mě to tam tak vymrští. Neříkej mi, že tam je fakt jako kousek. Proč ta moje postava zas vyskočila? Jak to spadlo? No jasně, ještě mě přejeď, pojď. Oh, money. Tak jsi dement. Dík za money. Kokos. Jdi pryč. Hej. Jdi pryč. Wow. Jdi pryč. Ne. Proč jsme to oba dva podělali? Co s tebou postavili? Maria. Co to je? Tak je jen to těžký wallride, tak... Tak... Potom vážně? Zeštírniš. No jako potom rage quitniš úplně. Jo, já to rage quitnu komplet asi už, protože... Co s tím boha už ale je? Všech jako, já nevím, prostě mě to vymrští úplně totálně vždycky někam do řitě a já se tam ani nemůžu dostat, jako tam kam bych měl jako... Jako jet, jo? Ne, to fakt. Ty svíňa! A to čo, já nechcem vyjelet. Já myslím, že lidi tady na té plošině to asi dneska ukončíme, protože my už to natáčíme přes 40 minut a... Je to fakt už dlouhý. A nevím, jak dlouho to sakra budeme dál natáčet, protože jako ten level je fakt jako dlouhý. Myslím si, že tady můžeme dneska ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jde like. Já i Muffin máme bílý Zentorno. A... Uvidíme se když tak někdy příště, když tak... U nějakýho jiného skill testu, který snad nebude už takhle těžký. Doufám, že si tak čus. Mějte se zatím, čus. Čau.